Jsme zpátky, slibuju, že mám tady pro vás poslední várku fotek a už ne, nás to baví, mě to taky vlastně docela baví, jako. Jsem zvědavý, co tam bylo za fotky. To mě možná ve finále mrzí, že jsem nakonec nevybral něco šokujícího, nebo nějaký. Jako super, že ti někdo udělá takovouhle retro, jako. To je jako koncert na vodě, nebo? To vznikali Portless. To vznikali Portless, to je naše první fotka, Portless bez přístavu, že jo? Takže a jako... my jsme byli vyvezeni na Vltavu, kde byla jsme... Byla úplně fotili... první oficiální jako naše taková vizuální, jako takhle vypadají Portless. No, ten jednoduše takhle samozřejmě, takhle, no. Krásný výsledek. A z takových těch ujetějších právě koncertů na těch netypických jako místech, to třeba jako si čas od času dáte, že si jako, já nevím, zahrajete někde... Já nevím, na Sněžce? Ne, my na Sněžce ne, ale hrávali jsme to. A hráli jsme na tom, jestli Labská bouda? Ne? Hráli jsme, ještě ne. V těch 90. letech jsme hráli na, jsme hráli Peci pod Sněžkou na jedné chalupě, jsme hráli dva roky za sebou a ta potom skončila. To bylo skutečně, to byla strašná party. Pak jsme hráli na Luční boudě. Luční bouda, což je už jako docela hodně vysoko. Vás tam vyvezli těma transportérama. No, ale jako echt jako úlet, jako že třeba za jízdy ve vlaku nebo na střeše nějakého obchoďáku. Tak jako spíš ty netypický místa, mě to jako zajímalo, jestli... Vím, že jsem tehdy v tom letadle, o kterém jsme se bavili do toho New Yorku, že jsem tam holkám zpíval, jako no, ale... No, nic jiného jako nezbylo. Vysloveně koncert jsme nedělali, tam... Se vržu. Uklidnit situaci. Ne, teď jsem zaslech něco o nějakém koncertu na vodě, ale to se jako mluví o příštím roku, ale to... To je prostě, to až se zase potkáme příště. To je taková informace, jenom takový špíček. To si zrovna zpíval holkám, víš? To je možná, když jsi vystoupil z toho letadla čerstvě, který musel tam nouzově evidentně přistát někde na louce. To je JFK kousek, zrovna tam bylo jako plno. Mě to spíš sedí jako k té vodě, jestli tam jako není nějaký vztah k vodě celkově. Úchylka možná, nebo jste plavci, nebo... No ne, tak Krištof, on prostě se převlíká po koncertě. To je po koncertě na Hradech, no to je jasný. A to si holky normálně přišli pro podpis? No to spíš normálně... Moc místa, oni do toho backstage moc nesmí. Jako to spíš normálně vylez, že jo? To není žalky přeskyl, prostě normálně vylez. Pokoupání, právě není to žádná. Jako... Já když jsem tu fotku viděl, jako, protože to je evidentní, že tuhle fotku jsem se já jako nedělal, já si takovýhle selfiečka nedělám, tak jsem vlastně jako říkal, to dobrý, no. Proč pohodě, ne? Jako... To je jasný. Jo, takhle, tak... No. No, to... No. Tady jsem si teda nedokázal odpovědět, jako. A... To je fotka navazující na tu první sérii, jak tam byly ty, jak tam byly ty růžící se jako tvary, jak Zbyněk pod tím ležel. To je ten film, jsou hlavní herci. A ještě tam chybí Bolek Polívka. Ano, ještě chybí, ale celá ženská část chybí, jenom takový to hezký jádro tam je. A otázek, která není úplně nadšená. My jsme teda, že uděláme fotku, Jarda Kužel zavelel a nám přišlo blbý, že kluci jsou ve fotkách, protože oni zrovna v tu chvíli hráli jako scénu u bazénu, takže přirozeně jako jejich herecký kostým byly plavky a mně to přišlo trapný, tak jsem říkal, kluci, já si klidně na tu fotku jako vyndám tričko, že? A Jarda taky hned do toho šel, kluci taky. A tady je pěkně vidět, jak zatahujeme ty břicha. Ale Lukáš Latiňák, ten prostě tento pustil. Ten do toho šel. Protože Lukáš, Lukáš prostě ví, že holkám se to líbí. Jedinej prostě věděl. Jedinej věděl, že... Jak jsme takhle jako mimo pódiově, až jako mimo kapelně téměř teda, tak tady mám taky vyhrabaný nějaký záležitosti, které teda se lehce dotýkají decentně vašeho soukromého jako života, nebo soukromějšího. No to já si můžu popsat, tak to je náš bubeník Zbyněk Raušer z Brna. Ano. A jeho kedy, Krištof, který mu vozí hole. A takže on je jako takhle milovník prostě, nebo vy dva? Oni jsou milovníci oba. Protože máme, my jako nepráhneme potom, ale chvilka má prostě, si užíváme ten život, to high society. Ty se libuješ v tom táhání těch vozíků. Než zase odjedem do svých domů plných bahna, špíně, sekání dřeva a tak dále. No já jako jestli náhodou nemáte za sebou nějaký třeba jako výsledky, který by třeba stály za to jako zmínit, jako... Já bych to řekl za Krištofa. No jasně. Já bych to řekl za Krištofa. No tak to já jako kedy jsem úspěšnější než ten, koho tady kedím, jako. A já ho nekedím, já mám v ruce patr určitě nějaký. Já jsem singlový handicap. Jako golfista. Ale jakože by, no ale třeba jakoby ten svět golfu je v tomhle jako hrozně špatný, protože
tady ten začínající golfista, ten divný pán v těch bílých kalhotách. To já myslím, že třeba hraje golf jenom kvůli tomu, že od někoho dostal bílý kalhoty a nemá se vlastně kam oblíct, tak jedině na golf. A on má vysoký handicap, ale protože má vysoký handicap, tak se mu občas podaří zahrát slušný číslo. Má hrozně moc handicapových bodů a proto vyhrává turné. Já na rozdíl od něj jsem dobrý golfista, slušný golfista, neřekl bych dobrý, jako, ale jako na matera, jsem jako matera, dobrý na to, že netrénu, jako jsem vlastně docela slušný golfista. Žádný turné nevyhrávám, protože mám dobrý handicap a většině zhoršuju tím pádem. A jednou za sezónu třeba zlepším a držím si ten svůj handicap. Často prostě ty úspěšný a všichni mají těžký prostě, máš to těžký. Hele, když si jako hraješ s kamarádama, tak jedno, jaký sport to je. Jako... Ale to je taky fakt, no. To je v Tatrách. Takový šmajčko, trošku mimikry. To je v Tatrách. Nepamatuju. To není to prostě před tapetou. Kdyby Honza chodil na túry, takhle nepamatuju. To je v Tatrách. Ale kdyby někde byl. No, v Tatrách. Tohle není fotomontáž. To je v Tatrách. Letos v létě. Přijde čas, teďka přijde čas. Já vím, ano, my to víme. 13 hodin. A aby se vyfotil u tohohle toku. Toku po obědě, dal si halušky a potom šel na tuto túru. To znamená co? To je... Já to řeknu, jo. To je první s mým kamarádem, architektem Richardem. Každý rok 1. července máme takový mejdan, kterému říkáme svatý lunch meet. A každý rok se převlíkáme, nebo máme nějaký téma, tematický večírek. A tady jsme měli náboženství. A dle toho uspůsobujeme kostýmy, ano. Tak to je 2 roky zpátky. A kolik témat jste už? Rok předtím jsme měli diktátorský večírek. To si někdo učil, to byl diktát. To se vždycky najde nějaký. To byl diktát, no. Tak vidíte, že i do té roviny víry se dokážeme poměrně jako položit. Jako věnujeme se tomu 100%, ale ještě bych chtěl říct, že vždycky z těch oblastí... Během toho večírku je to skutečně. Když jsme byli diktátoři, tak právě ten můj kamarád Richard byl za Pinocheta, takže jsme měli jihoamerické speciality, jakože stejky, vína. A já jsem teda byl německý diktátor, takže jsme byli německý rizlinky. Nejmenovaný německý diktátor. A bylo to takový jako zajímavý. No. Takže tam je opravdu tomu tématu pak podvolený všechno. Jídelníček. A i třeba jako v rámci komunikace, že prostě když jako diktátor, tak se tam na sebe trošku jako... My se potom chováme jako oni. Jo. Tady to bylo samý. Jenom v rámci těch zdí. Tak bylo hezký, jo. Jo. Byli jsme samozřejmě jenom svěcenou vodu. Ano. No uvidíme za 20 let, tak na jazyk se vyčerpávat téma. Pod jazyk na půl hodiny. Jo. No tak to je hezký. Jo. No tohle je nějaká to je velmi záslužná. To bylo ráno po svatým ročmí. Takže jsi se nejal zachránit ty, jako, ale zachraňovali tebe. Jo. Ne, to jsem byl dávat krev, no. A to je v rámci nějaký tradiční akce? Já už jsem to myslím, že jo, myslím, že mi zavolali nějaký fotografové, který fotí rádi tyhle věci, jestli se nechci zúčastnit téhle akce, že to bude ve všech bulvárních periodikách. A já jsem říkal, no tak když do bulváru, tak jedině jako takhle. Že? Prostě, no, tak hlavně, jestli se to tam aspoň nějak dostalo, oni většinou řeknou, no tak to nás. Jako oni tomu dají titulek, že jsi skolaboval, že no. Je prostě problém. A ta sestřička byla výborná, říkala, já jsem říkal, ona už flašku, že už myslím, že půl litru odebírají, že? Takhle jako plnou sklenici, no. A ona mi to jako, že už to bude hotový, já říkám, že jsem dobrý, že ať si vezme klidně ještě. A ona říká, ne, to nejde, to bys to mohl skolabovat. Já říkám, ne, říkám, že jsem dobrý. Říká, ne, tady občas kolabujou jiný, třeba sportovci jako přijdu. Já říkám, ne, jako sportovci nekolabujou. On říká, abyste se divil, občas nějaký hokejista nám padne. To s ním zamotá. Dárcování krve, no tak věc určitě bohulibá. To je trošku jako vybavuju tuhle tu akci. Asi teda osobně si zase vybavuju skrz ty sestry, že třeba byli jako velmi nadšený, se objevil muzikant, který třeba měl míň jak třeba 2 kérky. Nepožil jste předtím žádný takovýhle, který jako trvají v těle a tohle jsou pak vždycky jako strašně jako fůdivu, že jako že ne. A to se to je docela přísný, že jo, to ze 30 muzikantů projde 5, jo, 4. Tak jsem si... Já jsem právě, že byl... evidentně si prošel. Já jsem největší radost měl vlastně z toho, když mi napsali, že je to jako košer. A že to ještě navíc prostě nebylo na vylití prostě. A dozvěděl jsem se, jakou mám vlastně krevní skupinu, takže mám 0+, což je vlastně jako ideál pro všechny pluska, že jo, tyhle stupy. Já jsem taková ta základní, jako, takže já můžu rozdávat krev v podstatě. Takový ten vděčnej ten, no. Já jsem byl tak fudivu, že jsem prošel s Vildou Čokem, teda upřímně. No. Tak to je strašidelný.
To je náš bubeník. To je žába. Mm-hmm. Zbyněk Raušer z Brna. A to je možná i v Brně. A to bude žába, ne? To vypadá jak žemný stejnka. Tak možná, kdyby tady byl, tak by nám k tomu řekl třeba, nevím, že má nějaký... Ale on si, jak vím, že... Gurmánský jako. Zbyněk má rád takové ty speciality a rád si vychutnává dobrý jídlo, takže... Ale on je normálně jako hodnej a docela vtipný kluk. No jo, to bude jako vypadá. Samozřejmě z Brna, což... No tak jestli mu to dáváte sežrat takhle, pokud když se vidíte jako tady za dnešní sezení, tak, tak je by ho možná až jako líto. No? Kvůr, ty když spolu nesedíme. No, no. Takhle, na druhou stranu může s tím něco udělat, že jo? Je to, přesně. To je jeho problém. Jo. Být v Brně. Ale to tady, tohle Brně. Máš pravdu, tady chybí v okré, no. A ty jsou nějak zásadní? Tam něco... chybí Honza Hlaváč napravo ještě, nalevo myslím je Šmíca a Péťův brácha. Nějaký týpek tady. A jo, a ještě tam byl Richard Žemlička, že jo, a ještě někdo tam byl. No dobře, a tak co tohle to vlastně jako je za poměrně teda vzácnou sešlost, co si Martin Lučinský nalevo tady chybí vedle zbytí. My jsme hráli na rozloučení kariéry Petra Nedveda. Petr Nedved stavu čas kariérou a udělal tomu velký večírek, na kterém jsme hráli. Regulární koncert má velká stage, hodinový set a byli tam vlastně všichni z NHL, byli zrovna pauzu, že jo. Připravujou se, to je teďka vlastně, to je dva měsíce zpátky. Tam je průcha, no. Takže bylo super se potkat s Jardou Jágrem, že jo, a se všema. To bylo hezký, no. Byl to krásný večírek. A umí jako aspoň se do toho trošku opřít, jako umí zapařit, tady ty kluci vycepovaný. Jarda má v ruce vodu a tady zrovna ne, ale... Tady zrovna ten, jako zná tam, tady vaši manažerku Lindu tam. Ano. Boni, tam má v ruce telefon. Jo, já myslím, že umí zapařit. Uměj. Jarda... Dře? Jarda dře. A lidi on dře, no. On dře. New Jersey Devils, že jo. Krásný letní krásný. Večírek. Ano. Mm-hmm. Tohle je taky takový jako hodně mimo pódiový. Tak takže to, tady... to jsme my, no. No to jste, ale tohle jsou nějaký jako výroční ceny té osy. Jo, to je, jo, tamhle to píšou. Ano. Ty jsi předával cenu. Má spousta lidí problémy s tou osou. Já si nespomínám, já jsem myslím předával cenu, no. Mm-hmm. Jako lidi myslíš jako normální lidi? No spíš... Mě na tom hrozně mrzí, že s tím má jako problémů spousta muzikantů, ano, protože mají pocit, že s tím mají problémy jejich fanoušci a nejsou ochotní bránit organizaci, která je jako svým způsobem živý. Já k tomu na takhle pokrytecky nepřistupuji. Jako, tahle organizace v každé zemi brání nějakým způsobem práva, které jsou těžko hájitelné, prostě zvláště dnes v době internetu. Já nespochybňuji to, že občas ty organizace můžou vyžadovat něco, co je jako nesmyslný svým způsobem, nebo někomu se může zdát nesmyslný. Ale není to nic iracionálního. Oni v podstatě přebírají jenom stanové jakýsi paragrafy, které fungují v jiných zemích a ta organizace ze zákona musí existovat. Kdyby nebyla osa, tak to existuje ze zákona jiná organizace, která dělá to samý, takže jako primárně útočit na osu, že existuje, to je jako kdyby jsme útočili na daňový úřad, že nám bere daně, že jo, to je nesmysl, jako prostě, jasně. Jo, všichni víme, že je to blbý a daně se prostě platí každému blbě, protože jsou to jeho vydělaný prachy a říká si, co s nima asi s těma daněma udělají a to vlastně je úplně stejný systém s tou osou a jak říkám, osa bude existovat ze zákona stejně jako daňový úřad a nikdo s tím nic nezmění a to, že a my z toho prostě my muzikanti a tím nemyslím jenom nás vůbec ne, spousta dalších, kteří z toho žijou ještě dvakrát líp, většinou ty, kteří se tváří, že jako ne, protože vydělávají opravdu veliký peníze, ale je to tak, prostě ta osa je tu od toho, aby bránila naše zájmy a za nějaký hraní v rádiu a v televizi a tak dále a tak dále a na to samozřejmě má každý právo mít svůj, stejně tak jako na daně. Ale daně a smrt jsou věčný a možná je osa, no, tím pádem. To je taková fotečka na závěr. Jako to chtěl jenom si udělat takový ten jako velbloudí hrb. A to já vím, co to je, protože poznám politiky tady a to je... Podle výrazu. No, ten výraz teda je tak fakt báječný. Ale to je ve studiu Svárov. A já jsem produkoval desku skupině, která se jmenuje... Si kde můžu vzpomenout, víš? Flatus. Mhm. Svárov je pěkný studio. Jsi produkoval nebo jsem to nahrával? Produkoval. To znamená, že jsem tam něco nahrával. Jo, mě jsem málo. No a to už bylo asi hodně jako, no, jsem byl hodně unavený. Tohle ten králíčkovský, tohle to je výraz, který u Rende jako nevídám často.
A myslíš, že to je spíš jako, že je jako nadmíru spokojený s tou kapelou, nebo už mu tady možná cukají všechny možný koutky a jako vytrh tu kytaru? Vypadá jako po vážný plastický operaci. A na rovinu říkám, že jsem u něj tohle, že jako nikdy nevykouzl na tváři, co ho znám, takže otázka, jak dostal za fotoaparátem, nebo co tam vlastně... Deska dopadla dobře, klukům. Asi jo, já myslím, že to je dobře. Řekl producent, asi jo. Deska dopadla dobře. Jo. No a já jsem to tím chtěl jen tak jako ukončit, že samozřejmě jsem vytušil jako nějakou studiovou práci, jestli jako je nějaká jako aspoň trošku hrubá jako vize do budoucna u kapely Portless, že třeba do 2 let se třeba dočkáme nový muziky, nebo... Určitě nebo dočkáme se brzo, ale jenom chcem jako spíš jenom říct, že asi to možná už nebude jako tou formou toho CDčka nějakýho, že jsme se už bavili o tom, že... Máme 2 CDčko. Že... Kotoučám. Já bych se vrátil na tom pásu. Uvidíme, ještě nevíme, jak to všechno bude, ale určitě novou muziku nějakou začne dělat v nejbližší době. Asi tak, no. Skvělý. Ideální čas na soutěž, tradiční, protože pravidelní diváci už samozřejmě vědí, že neuchodíme nikdy o nějaký krásný výhry. Rozhodně byli pánové štědří, tak ve hře je nějaký merchandise od kapely. Taky tady máme další vydání magazínu Help Music. To všechno můžete od nás dostat a jak už tady jistě víte, stačí poslat na mail soutěž@finerock.com název písně, kterou nám teďka tady pánové zahrajou a o kterou je teďka právě poprosím. A part of the plan, is that what you thought? It's not making any sense. Carry on. Nothing is wrong. That's the value of life's expense. Can be cured if we join up and fight against starvation and for their plights. In the end, we're all we have got. So sing wherever you want me, whenever you need me. I try not to run away. Wherever you want me, whenever you need me, I try not to run away. Wherever you want me, whenever you need me, I try not to run away. Wherever you want me, whenever you need me, I try not to run away. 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 Pánové, moc krát děkuji. Vy víte, co máte dělat, pokud tedy chcete to všechno, co jsem vám nasliboval, tedy merchandise kapely, určitě CEDO, také Help Music magazín. Pošlete mi název této pecky na soutěž@finerock.com. Budu na vás hodnej, poradím vám to slovo, tam hlavně v závěru několikrát zaznělo. Mám to u vás a budu se těšit na vaše odpovědi. Pánové, já vám moc krát děkuju za návštěvu, že jste vůbec přijali pozvání do našeho pořadu. My moc děkujeme za pozvání a byli jsme tady hrozně rádi. Byl to krásné odpoledne. Bylo to krásný. Plno nádherných fotek. Vzpomínek. Děkujeme. Ať klapne turnaj, který je za rohem, a těšíme se samozřejmě taky na novou muziku. Díky moc. Potlesy dáme na úplný závěr. Je to pecka Dream a Dream. Mějte se hezky.